Moc vás zdravím u druhé epizody z podcastové série Mrchy z pekel. Jsem Kateřina Trávníček, psychoterapeutka ve výcviku, jsem mentorka a tvořím rodičovský obsah s názvem Více lehkosti v rodičovství. A podruhé se tady potkávám s Martinou Maškovou. Ahoj. S lékařkou, která se věnuje duševnímu zdraví celostně, zároveň i s tím fyzickým a hodně se věnuje taky regulaci nervového systému. Jsme tady proto, abychom se bavili o tom, jak si jako ženy, které jsme trvale přetížené pod nároky společnosti, můžeme ulevit. Dneska bych, Marti, začala tvým srdcovým tématem a to je polyvagální teorie. Zní to hruzostrašně, takže se prosím nenechte odradit. Martina vám to vysvětlí i lidskými slovy. Je to tak, je to trošku takový buzzword a nikde moc není vysvětleno, co to vlastně pořádně je, ale já to úplně obyčejně popisuju jako způsob, jakým naše nervová soustava reaguje se světem. Je to hodně o našem pocitu bezpečí, o našich emocích, o naší emoční regulaci a jak je tohle vlastně všechno řízeno naším mozkem a zbytkem nervové soustavy. A možná ta emoční regulace je trošku známější a ta nervová soustava tím, jak je trošičku víc anatomická, tak je ještě taková neznámá, tak si dneska ty pojmy i trochu vysvětlíme a ohmatáme. Ten úplně základní pojem v teorii polyvagální teorie je ten nervus vagus, ten bloudivý nerv, je to jeden z hlavových nervů. A zní to celé strašně anatomicky a vznešeně a vědecky a tak, ale můžeme se na to tak trošičku dívat jako na 3 různé módy, ve kterých se může nacházet naše tělo. A my bychom se dneska chtěli věnovat hlavně sympatiku, což je ten strašně známý útok, útěk. Už jsme o něm maličko mluvili minule a je to ten režim nějaké mobilizace, nějakého vysokého výkonu, kdy máme trošku třeba rychlejší akci srdeční, trochu rychleji dýcháme, máme dobře prokrvený svaly a jsme celkově tak jako připravení něco vybojovat a nebo před něčím utíct. Já to vždycky popisuju úplně obyčejně na neandrtálcích. Vyrazilo se z jeskyně a jde se na lov. A to opravdu není moment, kdy potřebují nějaké luxusní funkce jako imunitu nebo zažívání. Toto tělo maličko potlačí, protože to prostě v tu chvíli není prioritní. Já se chci zapnout, chci trošku méně cítit bolest, chci hodně vnímat, co se okolo mě děje, mít trochu zvýšenou bdělost a chci dobře běžet, abych to udýchal, ten běh. Chci mít zvýšený metabolismus, být prokrvený dobře, prostě jako jdu do akce. Jsem na lovu. Teď zažívám různý stresové situace, ale nějak dobře v tady tom režimu na ně reaguju. Jo? Uteču před tygrem, se po mně vyjel a dokážu doběhnout někam ke stáru gazel a 3 z nich ulovit. A tohle je něco, co potřebujeme i v dnešku, i v každodenní situaci. Potřebujeme velmi často někde podat výkon v práci nebo rychle doma něco vyřešit, když jsme třeba na rodičovské dovolené. A slouží nám to. Ale my taky potřebujeme, aby tohle bylo časově omezené. Aby jsme se z toho lovu zase vrátili do jeskyně. Aby opravdu přišla ta parta těch lidí rozdýchaných v nějakém vysoké aktivaci celého toho těla. Myšlenky víří, že jo, zažili třeba nějaký stresující okamžiky a přijdou k té jeskyni a tam sedí nějaká babička, která na tom lovu nebyla. Takže si tam v klídku čistí kůže a má radost, že je vidí vracet se z toho lovu. A natočí se k nim a v tu chvíli je pro ně nesmírně koregulační, zatímco oni jsou všichni dost vlastně v nějaký zátěži ještě, tak babička udělá wow, super prostě, vy se vracíte z lovu, já vás tak ráda vidím, jsem ráda, že jste to všichni přežili, pojďte si sem ke mně sednout, já tady budu dál čistit ty kůže a pojďte mi vyprávět, co se tam dělo a jaký to pro vás bylo. A my tohleto poznáme, že ona vystresovaná není. Že ta babička je v klidu a ještě nás ráda vidí. Je pro nás nějak bezpečná. My se hodně často díváme na obličej druhého člověka a když se třeba usmívá a má takové ty vrásky okolo očí, tak v té horní polovině obličeje my vlastně zaznamenáváme signály bezpečí. Proto třeba často, když někdo chce mít na fotce krásné oči a sice se usmívá, ale má takové ty vykulené oči, tak nás to často nějak rozhodí, že tam něco nám tam jako nesedí. Že prostě člověk, který je bezpečný, má mít uvolněnou tvář, má se trošičku usmívat a tady to má být takový nevytřeštěný, takový jako uvolněný. A tenhle ten mozek těch lovců zaznamená, že opravdu může začít ukončovat tu stresovou reakci.
může se začít ten sympatikus, ta jeho aktivita snižovat. Začnou nám klesat zase hladiny všech stresových hormonů a oni si opravdu sednou vedle té babičky a začnou dobře koregulovat. Ona je v klidu, její mozek je dobře regulovaný v tu chvíli a ještě má třeba radost, že ulovili ty gazely a i ona se super nadlávne dneska večer. A my můžeme udělat jo a takhle dosednout po tom lovu a začít. Uvidět jí a začít koregulovat a začít. Prosím tě, ten lov, no to bylo něco, prostě tamhle málem tygr ukousnul nohu, ale nakonec jsem tu gazelu jako ulovil a to je teda fakt skvělý. A ještě třeba dostaneme zpětnou vazbu, wow, to seš teda opravdu hustej, že si jako utek před tím tygrem. Náš mozek se zreguluje, klesnou stresové hormony a my můžeme tohleto ukončit. Jo, to, o čem ty mluvíš, je vlastně, tam je i prvek toho, že ten klidnější nervový systém dokáže pomoci tomu zneklidněnému nervovému systému. Tak jako to děláme v rodičovství. My rodiče uklidňujeme děti. Náš zralejší nervový systém reguluje ten méně zralý. Je to tak a můžeme si to takhle dopřávat i vlastně jako dospělí mezi sebou. Že právě jeden ze způsobů, jak vyřešit nebo jak si pomoci v době nějaké třeba těžké události, nějakého akutního stresu, je, že je tam někdo se mnou, kdo se mnou soucítí, jeho mozek vnímá, že můj mozek je v nějakém stresu nebo třeba hodně smutnej. Ale není to jeho situace. Je to třeba kamarád, není to někdo, komu se přímo dělo ten akutní stres a může tam pro nás takzvaně dobře být. A tohle to je právě ono, to dobré spolubytí, ať už to děláme jako rodiče dětem, anebo jako dva dospělí mezi sebou, to je to, co nám ohromně pomáhá se vlastně přepnout z toho módu útok, útěk. A já přemýšlím nad informací, že ženám ty stresové hormony klesají výrazně rychleji než mužům. Proto my jsme schopné tam pro druhé být dříve, možná tím pádem i déle, ale zase nás to může trošičku posunout k té tendenci postarat se o ostatní dříve, než se postaráme o sebe. A nebo tam pro ně být pořád. Ano. Protože když něco dobře umíme a jsme za to třeba oceňováni, tak to potom děláme víc, protože ono je to příjemný. A taky je tam nějaký altruismus. Jo, v tomhle jsem dobrá. Když já jdu k tomu mojímu dvouletákovi, který je úplně rozhořený, protože se mu zlomila pastelka, tak to dopadne dobře. A vím, že když tam jde někdo jiný, tak to dopadne třeba v polovině případů. No tak přece půjdu já a budu to pokaždý řešit já. A je tam nějaký bod, kdy je potřeba zaznamenat, jestli to musím vyřešit i po 10. za ten den. Jestli jenom proto, že to umím dobře, to musí být pokaždý na mě. To, co ty popisuješ na neandertálcích, se nám vlastně dennodenně děje. My vytrvale lovíme. Lovíme strašně moc úkolů, které se nám hromadí a potřebujeme přemýšlet, jak zvládnout všechny nároky ostatních lidí, tak, abychom zajistili fungování nejenom rodiny, ale v podstatě i světa. Že? Často do toho vstupují rodinná pravidla. Něco, co jsme se naučili v našich orientačních rodinách, takže v rodinách, do kterých jsme se narodili. Může to být něco typu stojí to za to, abych to dělala jenom když to udělám na 100%, jinak se do toho nebudu pouštět. Nebo musím být vždycky dokonalá. A nebo i to klasické nejdřív práce, potom koláče. Ale já chci sakra koláče hned, když jsem přetížená. A někdy si potřebuji dát koláč k tomu, abych neměla hlad celou dobu, co budu dělat tu práci. Přesně tak. A to je docela pěkný oslí můstek k tomu, jak je důležité, abychom věděli, že nemáme pouze 5 smyslů, které posílají informace našemu mozku, ale že je jich reálně 8. A já vám je tady moc ráda představím, protože za mě je to hodně užitečný koncept. A začnu tím, proč je vlastně důležité, abychom je znali. Protože když si představíte, že jdete do divadla a sledujete tu dokonalou divadelní produkci, všechno to tam hraje a zpívá, tak jak má. A na pozadí jsou lidé, kteří se o to starají. Některé role známe lépe než ostatní. Co dělá maskér, to si dovedeme docela dobře představit. Co dělá jevištní technik, to už možná tak jisté není. Jo. Potom je tam nápověda, scénograf, režisér. Všichni jsou stejně důležití. To je hrozně důležité říct. Ale někteří jsou populárnější. Třeba takový režisér. Jo. To jsou ty dobře známé jako hmat, chuť, čich, zrak a sluch. Děkuji za nápovědu. Pro můj nervový systém je to příliš udržet v hlavě 5 informací. Takže
Těchto 5 známe moc dobře. Ale hodně klíčové pro náš well-being jsou další 3 a to je proprioceptivní, vestibulární a interoceptivní. A já bych začala tím interoceptivním, kterým je tady k tomuhle vlastně přenesl. To je systém, díky kterému přijímáme data, která jsou uvnitř těla a umíme je nějak interpretovat. To znamená, zavnímáme si, že máme žízeň, cítíme, že se nám chce čurat, nebo že je nám horko, že je nám zima, nebo taky, jak je na tom náš dech. A ukazuje se, že když tady toto neumíme vnímat, tak nemáme ani šanci zregulovat své emoce, protože to je takový první krok vůbec vědět, že mé tělo má nějaké potřeby, umět si je zajistit. A když tohleto věci studovali, tak přišli na to, že reálně lidé, kteří mají lepší spojení s tímto a s uspokojováním těch signálů těla, se potom daleko lépe regulují v těch náročných situacích. Mně napadá k té interocepci. Ono je to totiž něco, co může být výhodné krátkodobě necítit. Tomhle jsme úplní specialisti my zdravotníci. Jasně, že je super výhodné naučit se necítit, že se mi chce čůrat, když zrovna držím háky na sále a opravdu 8 hodin potřebuji zůstat na jednom místě. Ale zase ve chvíli, kdy je to ukončený a já vyjdu z toho sálu a můžu vydechnout a navnímat svoje tělesné potřeby, tak se tím vlastně zreguluju. A když to neudělám, nebo nemám možnost udělat, protože pracuji v systému v takovém, jaký je, tak potom dlouhodobě nevnímám svoje tělesné potřeby, vlastně se od toho odpojuju a takové tělo nemůže být regulované ani emočně, ani mít regulovanou nervovou soustavu. Jo. A proč se o tom vlastně bavíme? Ten důvod je takový, že stejně jako když za tím pódiem něco nefičí hladce, třeba jeden zaměstnanec nebo jedna část toho štábu nefunguje dobře, nekomunikuje s ostatními, tak najednou my v tom publiku vidíme, že tam něco nehraje tak, jak by mělo. Ale třeba vůbec netušíme co. Jo, proto je hodně důležité, abychom věděli, že máme 8 systémů a tím pádem dává smysl probrat ještě ten poslední a tím je vestibulární systém. To sídlí v naší hlavě, ve středním uchu a dává nám signály o tom, v jaké poloze se nachází naše tělo vzhledem ke gravitaci. A tohle zní všechno asi docela abstraktně, takže pojďme si vzít takový klasický příklad, který většina z nás zná, to je vykládání myčky. Jo, jak moc náročné na náš nervový systém může být tak banální věc, jako je, že potřebuju vyložit myčku. My totiž, když se předkláníme do toho spodního šuplíku, tak aktivujeme vestibulární systém, on je vlastně aktivní úplně trvale. Jo? Ale zatěžujeme ho trochu více ve chvíli, kdy s ním pracujeme, kdy dostává nějaké pokyny. Když se natahujeme, tak je zase aktivní propriocepce. Ale zároveň i taktilní systém, ten hmatový systém, tak abychom, když bereme tu skleničku ze spod, tak abychom ji v ruce nerozmáčkli, abychom věděli, kam ji položit do police. U toho cinkají ty příbory nebo to sklo o sebe a je aktivní sluchový systém, vyhodnocujeme to i zrakem. Jo, celkově je to mnohem náročnější na nervovou soustavu, než si umíme představit, protože my jsme zvyklí uvažovat čistě jenom o tom, co vidíme, slyšíme, na co si sáhneme. Ale je dobré vědět, že tady jsou ještě další 3 systémy, které trvale náš mozek zahlcují a tyto 3 systémy jsou aktivní pořád, nevypínají se ani ve spánku. A to znamená, že mozek je pod zátěží, o které nevíme. A já si říkám, je super to vědět, protože potom si na konci dne můžeme říct, tyjo, to fakt není vůbec překvapení, že jsem reagovala jako mrcha z pekel, když moje nervy dostaly takovou nálož. A zároveň nám to vlastně dává nějaké další možnosti té regulace. Může se nám stát, že nakládáme myčku a do toho přijde ještě stimulace našeho sluchu ve formě mami, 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 mami. Manžel do toho začne řešit nějaké plánování, my bychom měli používat tolik částí mozku naraz a je mezi 5. a 7. hodinou večer, kdy náš vlastní kyblíček zdrojů už je dost vylitý a náš druhý kyblíček naší přestimulovanosti je už dost plný a přetéká. A je možný, že nedokážeme vypnout všechny zvuky v naší domácnosti, ale můžeme si trošičku sáhnout i do těch méně známých systémů a na chviličku třeba přestat vykládat tu myčku a jít si vzít nějaký zátěžový polštářek a dát si ho na klín a jenom zkusit cítit tu zátěž. Vzít si nějaký teplý nápoj a fakt ho dát na svoje dlaně a ucítit to teplo.
Potom si třeba omýt ruce studenou vodou, nebo si omýt obličej studenou vodou. Stimulovat zase ty taktilní podněty, nebo někomu dělá moc dobře houpání. A děti milují houpání právě proto a milují i různé točení, protože to právě dobře stimuluje a reguluje jejich vestibulární systém. Mm. A když jsme tady u těch konkrétních typů, tak co pro mě byl takový game changer je žvíkačka. Jo, ve chvíli, kdy se cítím přetížená, a nebo kdy jsou přetížené moje děti, si vezmeme žvíkačku, protože právě to zapojení žvíkacích svalů reguluje nervový systém ve smyslu uvolnění. Ono, totiž ty žvíkací svaly i hodně, teď chvilička anatomie, ale nebojte, bude to krátké, hodně souvisí topograficky s tím, kde právě běží nervus vagus, což je ten strašně slavný nerv v té polyvagální teorii, kdy my tím žvíkáním se vlastně můžeme trošičku přepnout z toho sympatiku do toho uvolnění, do toho parasympatiku, čistě protože to tam pomasírujeme. Oni jsou potom i různá neuroregulační cvičení, kdy si to člověk třeba takhle trošičku masíruje, ale dá se to úplně obyčejně nahradit tou žvíkačkou. A nebo botoxem. Jo, reálně opravdu ženy a i muži chodí na kliniky nechat si píchat botox do čelistní oblasti, protože ono je to dvousměrné, že jo? Když to uvolníme, byť biochemicky, tak to bude mít i dopad na naši psychickou pohodu. Ale nemusíte chodit na botox, abyste se cítili lépe. Jo? Stejný efekt krátkodobě bude mít to, když vypijete teplý nápoj brčkem. Jo? Ten teplý nápoj je zase mnohem více regulující než studený, pokud je uklidnění to, co žádáte. Pokud je stimulace to, co žádáte, potom sáhnete spíše po studeném nebo kyselějším nápoji. A když jsme třeba ještě u těch chutí, co můžeme udělat pro regulaci nervového systému s využitím chuti, je dát se něco hořkého. Ale úplně nevybízím k tomu pít pivo. To je to, po čem český národ hodně sahá. Je to velice kontraproduktivní. Jo? Zvolme nějakou hořkou chuť jinou, která bude bezalkoholová. Třeba hořkou čokoládu. Třeba. Co může ještě moc dobře zabrat, je vzít si nějakou křupavou svačinku, třeba mrazem sušené ovoce, chipsy, něco, co budeme chřoupat. Ono nás to zase trošičku uklidní a vrátí nás to do možnosti zvládat své emoce. Mně připadá, že sympatikus je teď hodnocený jako ten špatný kámoš hodně často a málo kdy přemýšlíme nad tím, jestli je v něčem i dobrý, nebo jestli v něm můžeme zažívat i nějaké dobré momenty. Je to tak. My o tom vlastně hodně mluvíme jako o něčem, co je sice evolučně výhodné na to utéct, ale nějak nám to škodí. Ale ono nám to může taky ohromně prospívat, když jsme aktivní, když vlastně máme mobilizované tělo. A ta důležitá proměna mezi tím, jestli nám to škodí dlouhodobě anebo prospívá, je bezpečí. My si to můžeme představit jako takové dvě osy, kde na jedné je aktivace, sympatikus versus deaktivace, parasympatikus, odpočinek, ale na té druhé ose je bezpečí a nebezpečí. A to nám udělá takové 4 výseče. A ten nezdravý sympatikus dlouhodobě je ten, kdy je zároveň to nebezpečí, kdy vlastně opravdu jsme v nějakém výkonu, jsme neustále něčím tlačené, ať už proudem informací, nebo neustálou činností, nebo nějakým reálným ohrožením. To máme sice aktivní sympatikus, ale jsme v nebezpečí a to nám může dlouhodobě škodit. Ale pak je tam krásná ta druhá výseč, kdy máme aktivní sympatikus, jsme mobilizovaní, jsme schopní být v akci, jsme schopní podat výkon, ale zároveň se náš mozek cítí v bezpečí. A tady ty výseči se říká play zóna. A to je, když, já nevím, děti se honí na louce a všichni se smějou. A jejich tělo je ve vysoké aktivitě, jsou hodně mobilizovaní, ale zároveň je to strašně prospěšný tohleto zažívat. Ohromně nás tohleto může zdrojovat, můžeme tam zažívat obrovské pocity flow a opravdu nějaký jako štěstí a nějaký třeba vytvářet si pozitivní vzpomínky, zážitky. A mně přijde důležitý i o tomhle mluvit, protože jak často vidíme skupinu žen, jak si třeba vezme myčudu a jde si zakopat na louku. Skoro jako by nějak bylo přijatelný, abychom chodili na jogu a meditovali a že ve chvíli, kdy jsme vlastně aktivní, kdy jsme mobilizované,
tak je to nějak jako stresující, je tam nějaký to ohrožení, vlastně podáváme výkon, ale to, že můžeme být v té aktivitě a zároveň zažívat něco úžasného, nějak se bavit, opravdu nějak tomu tělu prospívat a zdrojovat ho, tak o tom tolik nemluvíme. A znamená to, že tady nám hraje do karet více pohybu? Je to pohyb, ale je to pohyb, kdy nejsem v nějakém stresu, že před něčím utíkám, ale jsou tam ostatní, kteří se taky fakt dobře baví. Jo? Typicky to jsou přesně všechny, třeba sport, při sportu tohoto můžu zažívat, anebo jenom vyšel jsem si s partou do hor. Moje tělo je v nějaké mobilizaci, je vysoce aktivní, ale je to vlastně skvělý. Není to, že utíkáme před bouřkou z těch hor, ale všichni se dobře bavíme a máme se rádi, jsme pro sebe bezpeční, je to nějaká bezpečná skupina a jsme v této zóně hry. Jo. Já přemýšlím nad tou naší současnou situací. Jsme tady my dvě, jsme mobilizované, podáváme výkon, ale zároveň jsme v bezpečí. Je to tak, že teď máme aktivní play zone, parasympatiku, přestože se nepohybujeme? Je to tak, že teď máme aktivní právě sympatikus, ale tím, že jsme v bezpečí a chceme spolu být a je nám to příjemný, tak zažíváme nejspíš flow a dobře se bavíme. Takže mi přijde užitečný vnímat ten sympatikus nejenom jako škodlivý, ale koukat se právě na to, jak se třeba můžu dostat do toho bezpečí, i když vlastně jsem v té aktivitě. Že jediné, jak si můžu prospět svému tělu, není, že půjdu do té deaktivace, do parasympatiku, ale je to třeba situace, kdy si hraju s dítětem a můžu se třeba zapojit s ním do hry a rozpohybovat se a zjistím, že se vlastně najednou taky fakt dobře bavím. Nebo si taky vezmu kolo, protože miluju na něm jezdit, rozpohybuju svoje tělo, jsem aktivní, ale je to pro mě skvělý. Jsem v bezpečí a dobře se bavím. A tohle si můžu dopřávat a může to být ohromně zdrojující. A potom se nám může stát něco, co ten kontext změní, a já v té mobilizaci, v tom vybuzení, najednou se začnu cítit ohrožená. Přichází nějaké to nebezpečí. Jo, třeba ve formě toho, že naše dítě začíná kňourat, je protivné a ovlivňuje to naši náladu, protože my už nemáme kapacitu na jeho další kňourání. A tehdy jsme s aktivním sympatikem, ale jsme v nebezpečí. To znamená, hrozí, že se ukáže mrcha z pekel. Takže co pro sebe můžeme udělat, abychom to přepli zpátky do bezpečí? My jsme mluvili o těch věcech, jako je dát si žvíkačku, dát tam ten minimální pohyb, že jo, jít se projít, jedna kolo. Může to být o tlačení zdi, nebo je to o něco jiného? Můžou to být i nějaké hranice. Tohle může být přesně ten moment, kdy nějaká hra, která do té doby vlastně byla flow pro všechny a najednou ten náš dospělý mozek zaznamenává, že se dostáváme do nebezpečí a přesně tam dáme tu hranici. Typu je OK, když si les po tomhle stromu, ale tady u té silnice do ní prostě skákat nemůžem. A já dávám hranici a tím o nás dva dobře pečuju a znova nás z toho stresu, z toho nebezpečí dostávám do toho bezpečí. Takže je to zase o tom vnímat ten narůstající vztek nebo tu mobilizaci jako důležitý signál pro to, abychom něco ve svém prostředí změnili. Jenže dělání změn je zase další práce, kterou si přidáváme. A já jsem třeba o sobě zjistila, že funguji v extrémně zrychleném módu. Je to přesně ten moment, kdy převažuje aktivace sympatiku nad parasympatikem. A dříve jsem se na to dívala, jako že to je perfektní vlastnost, že mě to nutí podávat výkon, že díky tomu jsem tak produktivní, díky tomu jsem velice dobře hodnocena svým okolím, to znamená další dopamin, protože okolí se hodí, že já jsem produktivní a zvládnu toho hodně naráz, že jo. Až na to, že v poslední době se na to dívám tak, jako že se mi do toho nechce, jo. Dřív jsem to vnímala jako it's not a bug, it's a feature, že to není moje chyba, je to prostě nějaká vlastnost, ale teď si říkám, sometimes bug is a bug. Někdy je chyba v systému, prostě chyba v systému. A ta zrychlenost mi vlastně neslouží dobře. Minimálně mi třeba neslouží dobře, když je to takhle každý den, celý den, 7 dní v týdnu. Není to potom nějaká možnost, kterou já můžu využít, zapnu se a teď to tady rychle pofackuju, protože to chci mít rychle hotové a pustím si toho nějakou super hudbu, protože tak budu mít flow. A nebo třeba jdu si zatančit, což je něco, co bude hodně rychlé a zrychlený mod a tak dále, ale je to jako skvělý, chci si to užít na ty 2 hodiny. Můžu to nějak využívat, je mi to dostupný, tahle zrychlenost, ale zase z ní můžu zpomalit. Ty jsi zmínila důležitou věc a to je ta možnost volby. Jestli do tohohle
tryskomyšího režimu vstupujeme dobrovolně a využíváme to jako naši superschopnost, anebo jestli jsme do toho natlačeni čistě proto, že se naše okolí nepostará. Ono, tady je hodně zajímavé i se podívat na to, co my cítíme ve chvíli, kdy vlastně nejsme v tom tryskomyším módu. Mm-hmm. Tady je podle výzkumu hodně zajímavý bod, kdy jeden z nejméně příjemných pocitů, co se vůbec dá cítit, jsou pocity hanby a viny. Shame, když se o tom mluví v angličtině. A tohle je hodně, hodně těžké cítit. A my uděláme skoro všechno pro to, abychom se vyhli tomuhle pocitu. Mm-hmm. A jsou tam rozdíly v tom, kdy ho cítí muži a ženy. Muži ho typicky cítí, když jsou vnímáni jako malí a slabí společností, jenomže ženy ho cítí v momentě, kdy nezvládají všechno. Mm-hmm. A tady je důležité zmínit, že toto není dáno evolučně, biologicky nebo organicky, jakkoliv tomu řeknete. Tohle toto je společensky naučené. Je to tak, my vlastně dostáváme tu zpětnou vazbu, když nejsme v módu zvládám všechno, super výkonný králíček Duracell, tak dostáváme takovou zpětnou vazbu, že to v nás vyvolává pocity, jako je hanba. Mm-hmm. A asi není destruktivnější emoce, než je hanba a vina. Já s ním ve své praxi hodně pracuju, zaměřuju se i na mateřské vyhoření, mateřskou vinu a mám tu zkušenost, že lidem pomáhá uvažovat nad vinou tak, že existují dva módy viny. Jedna z nich je konstruktivní, ta funguje jako nástroj morálky. Ono je to jako super cítit vinu, když někomu bodneš nůž do břicha. To se hodí, protože takhle ve společnosti potřebujeme prosperovat, aniž bychom se vzájemně bodali nožem do břicha. Takže takhle vznikla vina, která nám může sloužit jako nástroj morálky. Ale potom je druhý druh viny a ten je vyloženě destruktivní. Ten nepřináší vůbec nic dobrého, protože on neovlivňuje naše chování k lepšímu. To je moc důležité říct, že pokud je to nástroj morálky, tak nás to vede k tomu, že pocítíme tento nepříjemný pocit hanby, viny a pokud nás to rozpohybuje k tomu, abychom nějak zlepšili své chování, potom to slouží dobře. Ale pokud je to vina, která na nás hodí jenom nános hnusu, můžeme ji odložit jako něco nepotřebného. A o tomhle my se vlastně ještě budeme bavit příště, protože nám tohle přijde jako super důležité, co vlastně dlouhodobý pocit viny dělá s naším duševním a tělesným zdravím. To hlavní, co bych si přála, abyste si odnesli domů, je to, že naše tělo fakt hraje roli a že to může být úžasný pomocník. Takže za mě je to otázka, jak je teď mému tělu. A když si tuhle otázku položím, tak se zkusit na to, co zjistím, nekoukat z pozice viny, ale pozvat tam nějaký soucit s tím, že vlastně dost dobře to může dávat smysl v kontextu, v jakém se nacházím. A položit si tu otázku, jestli opravdu jste mrcha z pekel, a nebo jenom reagujete na peklo, které nikdo jiný nevidí. A ještě pokud se vám tato epizoda líbila, tak aby se dostala k co nejvíc lidem a protože nám záleží na tom, aby byla zadarmo, tak ji prosím zkuste sdílet, pošlete ji třeba WhatsAppem kamarádkám nebo do nějakých rodičovských skupin, kde jste, a aby tahle podpora a opečování se mohlo dostat ke všem, nejenom mrchám z pekel, ale i k celému jejich okolí. A tohle navazuje na poselství z minulé epizody, kdy jsme si říkali, jak moc důležité je tu naši mrchu z pekel obejmout. Takže objímáme všechny mrchy z pekel. A budeme se na vás těšit příště.